Zdravím dámy a pánové, zdravím vás u tohoto videa o Rocket League. Říkáte si, co se děje, jak to, že natáčíš? Řekl jsem si, že když se několik lidí se mě ptalo, Michale, začni natáčet, proč netočíš? Tak jsem si řekl, že se vrátím k starým kořenům a začnu natáčet jako před několika měsíci a to bylo jen jedno video, takže to nějak jako, že nevracíme moc ke kořenům, ale já zapnu hru a můžeme si tady mezi tím povídat. Tohle je moje krásné auto, kdyby něco. A jo, jestli čekáte nějakou omluvu, proč jsem nenatáčel tady, tak jako nevím, co ode mě čekáte. Spíš vám řeknu rovnou, že jsem byl líné prase, které nechtělo natáčet. Jako já nevím, co tady mám řešit, ale... Teď tady máme krásný loading, který nesnáším, ale doufám, že nás to připojí co nejrychleji, ať už můžeme co nejrychleji vám ukázat, jaká jsem lama velká. Jinak jsem level 19, to jistě můžete vidět, to vyšle pouštění. A říkáte si ještě, Michale, říkal si, že bude Portal 2. Portal 2 bude příště, protože lidi jsou teď někam jezdí a tak různě, ale mám jednoho člověka, s kterým bych chtěl natočit Portal 2. Nebojte, bude, ale teď se vrhneme do Rocket League. No, zajímavý loading. Jinak, pokud se to bude na začátku tak nějak sekat, nedivte se. Jo, ty FPS tady. Tady ten začátek je trochu o hubu. A jdeme do prdele, to jsou lagy, dámy a pánové, to jsou lagy. Dámy a pánové, to jsou lagy. Takové lagy jste se někdy... No a už nám dají góla. Dámy a pánové, to jsou takové lagy, že to není možné. Mě zajímá jako mě ty voli. 100 FPS. To jsme na jakém? US. Ty voli, to jsou lagy. To jsou lagy. Asistencia, to dobré. Jen já si to radši nastavím na... Já si to, dámy a pánové, nastavím na... Já si to radši nastavím na menšu, ale budeme se snažit ty to tady nějak tak komentovat. Dámy a pánové, gól další. Ale já si to nastavím, to fakt není možné. To jakože... To necháme. Jedeme si promíč. Ne. No já jsem... Dámy a pánové, to není možný. Jinak se musíte omlouvat, to je normální se omlouvat hráčům, protože oni si myslí, že jste trollové, který to tady tak rádi kazí, ale to není dobrý. Lepší je takhle se omlouvat, protože ti lidi si myslí jako to je taková ta noobka, která se jen formulova, ale aspoň si nemyslí, že jste trollové. A pokud jste trollové, tak jako už nevím co. Tak se i tak omlouvejte vy trollové jedni. Který mi kazíte hru. Tak ale já se budu tady tak snažit komentovat, i když mám lagy přitom jak chuju ze západní Ameriky. Tak dámy a pánové, míč letí na 90 stupňů, takže míč odpálíme i svého hráče, proč ne? A jedeme při 100 km hodině, dáváme kličkujeme, jedeme si pro míč, jedeme si pro výhru.
A bude to lagy, budou to lagy a budou to lagy. A míč letí, já jedu, míč letí, míč se kutálí, já jedu furt. Já jedu jako kokot, který tu hovno dělá. To je normální. Dámy a pánové, tohle není možné. Kolikrát jsem tu už řekl dámy a pánové. A pokud vás to štve, tak já to tady budu furt říkat. Jedeme. A to už mohl být kol, i když jsem mám lagý jak Kim Jong-un, když se snaží načít Minecraft. Ale to dáme. Prdele. Není lepší být v bráně, jak to vidíme. A dali nám zase gól, to není možné, dámy a pánové. To není možné. Je to možné, protože jsem idiot, co neumí hrát. Aha, on dal vlastňáka. On nám dal vlastňáka. Dobře. Takže jedeme si pro míč, jedeme si pro výhru. Nejedeme si pro míč. Jedeme si pro výhru. Ja ta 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 ta. Jo, retardace zapnuta. No, co bych vám ještě tak řekl? No, jak jsem říkal, že se budu snažit každý týden aspoň jedno video. Tak budu se snažit, ale moje lenivost je mnohem silnější než jsem já, takže se budu snažit tak nějak natáčet a blablabla. Znáte to? Výmluvy, Ježík klecí. Takže to nebudeme řešit. Spíš se teď soustředíme, jak prohrajeme a to je to hlavní. Dobrý. V těch lagách jsem něco trefil, to není možné. Ty pade. Odpalil jsem hráče. To bude gol. Jo, dobrý. Ne. Dobře, panko, pan dobré. Pan kvalita. Dobré pálí, pojď. Dej gol. Já nemůžu dát gol, mně se to seká. Jestli se dívejte, proč nedávám ty pusty, protože mám takové lagy. Money. Starý for, yeah. Moje angličtina je na 2 věcí. A do psích kulky. A dali nám zase gól, ty. Ti výbušní islámisté nám zase dali gól. To není možné. To je možné. To není možné. Ale je to možné. Horste, je to možné. Jen za pouhých 99 korun. Měsíčně. Trošku si pojedeme, aby nám dali gól. To je... To tam nahoře si říkají, že... Proč ne? Dobře. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a je tu jasná prohra. Dámy a pánové, prohráli jsme. Jak to je možné? Protože jsem vám říkal, že to neumím. Tak vidíte tady prkotinky, to mi tady budou lítat. Dostali jsme plynáso. Co budeme aspoň prdět. No. Tohle to bude asi končit, protože bohužel já můžu mít jen 10minutové videa, takže